Já jsem Vexy a teďka vás vítám u nového videa. Jo, dobře, tak bychom mohli jít na to. Teďka máme video, nebudu vám ukazovat, říkat, ještě dostanu. Hej. Tohle byl můj mobil. Tak jo, takže. Myslím, že o tom mě jde. Takže nesnáším ten typ lidí, který si myslí, že je nejlepší textova, nejlepší selfiečko. Nesnáším ten typ lidí, co furt si píše ne ty, já tebe miluju, to je hrozný. Nemyslím to? Já myslím. Potom nesnáším ten typ lidí, co furt s někým něco fotí. Já třeba čistit zuby, selfie, music a ještě sprcha. To nevím, třeba kdo si myslíš ty, že selfie. A s tím amuletem. Ježiš. Lily. No, to jsou takový různý divní lidé. No to jsou ty typy lidí. Tak já bych se to tady ukončila. Lily. Mějte se.